Dobrý den, dámy a pánové, vás vítám u videa na tomhle novém kanále. A zahrajeme si Total Overdose, což je vlastně mexické GTA. A pro mě je to veliká nostalgie hrát po hodně dlouhé době tuhle hru. Myslím si, že hodně z vás to neznal, takže si to pojďme představit. Job done, pal. Impressive, Ernesto. Incredibly destructive, but impressive. Now get the Papa Muerte files out unseen. Unseen. Me? Just try and be restrained. Just this one. There's a telegraph line from the top of the pyramid to the jungle landing strip. We'll be waiting for you there. Natáčím tohleto video po druhý, takže doufám, že teďka už to bude povedenější pokus, protože já jsem minule nenatáčel obraz, ale jenom zvuk. Parádička. Jasně, dobré, nemusíme číst, ty vole. Dobře, vezmeme tady hunting rifle. Tak. V téhle hře je o dost víc parkouru jak v GTA. Ukážu vám následnou ukázku. No, ale tady je tady všude uzavřený prostor, takže tady vám to úplně předvíst nedokážu. Vzali jsme nějaký rewind, nebo nějaký vytáčení času. Tam je nějaký parchant, toho musíme sejmout, že jo? Aj. Takhle když skočíte, tak můžete mít takovýhle slow motion a vyzabíjet to tady. Něco jak Max Payne asi, nebo myslím, že to bylo zrovna v Maxu Payneovi. Moc tu hru jsem nehrál, nebo spíš vůbec jsem ji nehrál. Nejsem znalec, nejsem nostalgický znalec. Tam máme náš odvoz. No každopádně tady si vezmeme další přetáčeč. Ují. To, nevím jak jsem to sebral, ale tak víte co, já to beru. Ano. Do piči. Dobré, hele, zkusíme tam proniknout bez toho, aniž bychom střídali. Dobré, seru na to se. Tak tady to auto mě srazí. Parchant jeden. Umři. Ty vole. Jsem docela solidně rozprcal. A dobré, máme tady pistolku, jak si máme pistolku. A ty vole, já chci vzít toho ještě chci vzít toho kalacha. Díky. Jedem. Ují. Bum. Miluju šikanu holek, bum. Should have done that job blindfold. Would have been more of a challenge that way. You've always been fast, Ernesto, but maybe you should try exercising your brain sometimes. Papa Muerte thanks you for your hard work. Commander Trust, sir. My father didn't die of an overdose. It was a plot created by Papa Muerte with one of our own agents. And the agent is still operating from within these walls. Now listen, Cruz. Your father's death came as a shock to all of us. But to accuse another agent is a serious allegation. You better have something to back this up. Okay. It all started 2 weeks ago. After hearing nothing about my father's murder for years, I get a hot lead. I befriended Marco, a local small-time crook who wanted a favor. He told me that Cesar Morales, local gang boss, full of tequilas one night, had bragged of knowing about my father's death. Hola, mano. If you do this job properly, it will get you undercover in the Cesar Morales cartel. Gracias, Marco. I'll owe you one. Está bien, mano. Take this truck and ram it into the Virgilio's convoy, and when the job is done, meet me at El Macho Bar.
No, na první pohled ta hra úplně lákavě nevypadá, co si budem. A tak na rok 2005 bych řekl, že je takový parádní kousek. Tak, zkusíme řídit. Ano, jasně nějaký stejný řízení v GTAčku, akorát tady ten jízdní model bude Cruz here. odlišný. Everything is A-okay on my first job as a gangbanger. Good. Now open the door and get ready to jump ship before you hit the tanker. Tak. Exit vehicle stand. Press and hold mouse 2. Jo takhle. Jo takhle. Ty pičo, a pošlem to tam. Krávo. Už to lítalo, jak jo, jo, dobré, už to začíná být trošku víc akční. Tam byly barely a vy víte, co mám v plánu. Ale... Tak, pojď. Víc! Ty vole, dobré, tak všechny ty barely jsme vypláceli na jednom enemákovi, ale ty vole, upilovaná. Hej, dobré, zkusíme upilovanou. Můžeme střelit. Byl spíš jenom takový postřik. Pak, musím přebít. Tak. Tak, dobré, pěkně jsme je rozstřelili, pěkně. Ježiši. Takový magor tady na mě nabíhá. Přebijem si. Už tam zbývají jenom 2 enemáci, kteří se nacházejí za touto zdí. A tamhle u tohle nějakýho... Jak se mu říká? Karavan? Ne, to není karavan. Něco na ten způsob. Na ten způsob karavanu. Dobré, obsadili jsme benzínku, jsme dobří. Tamhle máme jako dodávku, kterou budeme muset zničit. Taková škoda. Škoda dodávky, ty vole. Počkej, já musím to projít vnitřkem a vzít si ty zaparkovaný, nebo spíš tu jednu zaparkovanou dodávku. Aha! Dobré, tak nebudeme jí třeba, nemusíme ji prostě vzít, ale stačí jenom, aby jsme střelili do tohohle. Dobrá, krásná záběr na prdel. Dobrá prdel, Cruzy. Ježiši! Tak teď jsem se trošku nechal uníst, to prdelí jsem se nechal uníst. Takže to se trošku omlouvám. Ale houšku, co pak? Hop! Tak. Kde já si možná vemu tu huntingu, abych trošku... Tyve, není to broka spíš? Ne, to asi bude huntinga. To nestřídí moc jako broka. This was a once-in-a-lifetime lead. Agent Pearson, Andreasen, Johnson, and Colding had all put a lot of work into this. I couldn't help feeling I'd let everyone down. So run it past me again. Who got the bright idea to send in your idiot twin brother? I can't remember exactly who came up with it, but feeling guilty and all, I went along with the whole crazy idea. To let my idiotic brother out of jail in exchange for him taking my place as an undercover agent. Ram, Yes? it's Tommy. Listen, man, neither of us want you to be there, but you're there. So let's just try to get along. No, let's not. Let's cut the brotherly love bull. Just shut up and tell me what to do. Okay, let's just get this over and done with. Your first task is to get some hardware. I've made arrangements with Mr. Mendez from the Mexican Secret Police. He owes me. You'll find him and his buddies in a downtown joint called the Grease Burger. Ty kroky. No dobré. Centro.
krásná mexická hudba. City of Los Toros. Ty krása, to jsou vzpomínky, Joši. A hošice. Zajímavý burger, ty vole, nějaký na ruby. Jsme trošku kostičkovaný, to vůbec nevadí. Dobré, tak jedeme se stavět pro burger. Čorujem, to nikoho stejně není. New story. Tutorial area. Jo, tak. Takže ten terč na té minimapě, to je jaký tutoriál, dobré, tam já nechci. To je policejní auto, bereme policejní auto? Hej, dobré, třeba to bude rychlejší. Nikdo. Ty auta se tady vůbec nezamykají, ty vole. Ale počkej, co to je? Co to je? Co to je? Ukaž. Collect deset to use to... Jasné. To chce, no. Takže... musíme nazbírat tady těch 10 tokenů. Abychom měli... nebo abychom mohli mít 2 zbraně a neomezené náboje do nich. To zní docela fajn. Ty vole, ten destrukční model jako u těch aut je taky všelijaký, já jsem to přejel, nebo já nechápu, kam mám jet. Já nechápu prostě. Jo, do restaurace. Vlastně no, dobrý, a tady. Hola, señor Cruz. Interesting new undercover look with beard and all. Anyway, Marco tells me you need something. If you need anything else, just come and talk to me, you know. Okay, to je zajímavý chábr. Hey, little bro. Your first contact is called Rat, located in the Red Light District. Find him at a bar called El Macho. Great. Tell me something. Are you going to have this attitude all the way through this mission? Yep. Thought so. Dobré, hej. No, dobré, jdeme někoho oddělat. Asi. Ty kokos. El Macho. Compra no commission venta. Asi bych se mohl naučit španělsky. Chica guapa. I'm looking for Marco, alias the Rat. You asshole, Cruz. Don't pretend we never met. What was that? I goddamn near lost my nose. And I like it. I like breathing through it. I don't know why I'm telling you this, but your friend, the Rat, is playing poker with Los Hermanos Vigilio inside the bar. And apparently, he's winning too much. Whoa, that's Marco. You need him alive. Save his sorry ass. Ježišmarja. Run, amigo, ándale. More are coming. Let's get to my car. Dobré, hele, pohoda. Stand. To je safe point. Dobré. Takže vy, když skočíte do skurvenýho barelu, tak to bouchne. No tak to snad ne... No a dost, ty vole. Ježiši, tam musím ještě doběhnout. Ty kokos, ten namáhavé tohle. Tak, dobré, jedem. A mě to málem zabilo. Tak, safe. Krása, ty vole. Počkej, já to ještě jenom otestu. Jo, je to tak. Dobré, zdráme, Marko. Free kills combo. To dostám nějaký bodíky, ty vole. Už nemám moc toho slow motionu, koukám vpravo dole. Ty vole, to je dobré akční hudba. Aha. A zdráme. Tak, parádička. Co jsem to zebral? Nevím, co jsem to sebral. Run, people, run! Brr.
Takhle nějak bych ti to řekl, ty kokote. Tam on má štít prostě. Jo, já ho nechtěl sejmout. Ale tak fajn, ne. A co to je za bílou kapalinu? Aby to nebylo spermie. Adrenalin. Ty kráso. Spicy move. Já vím, no. Spicy move, jakoby, no. Ty vole. Tady to je jinak, že? Ale dobrá, zkusím to upilovat. A ty upilovaný dám ještě šanci. Tak nedám. Je tak díhala, ne, vražko? Už taky nemáš jako úplně nejvíc zápek. A další upilovaná. Co ti jebe? A dobré, jdeme to vyzkoušet. Pic? Ne, ten sápek má... Jau. Tak? Pic. Ty vole, dobré. Ty kráso, to jsme zabili. Tohle bylo dobrý, tohle bylo dobrý. Dobré, jdi dál. Co to bylo, Hušku? Umři. Jako doslova. Umři. Spicy move. Ale dobré, jaký Lilliput ho nahání. Počkej, zkusím chytit klobouk. Ne. Tady v té hře můžete totiž chytit klobouk z mrtvoly, když takhle jakoby plachtí. A je to cool hrozně. A počkej, on má upilovanou, díky. Ale tamhle... Ne, kámo, nemůžu, já potřebuji to sebrat. Dobré, běžím. Ale zdrhej, kámo. Čo ten Mexikánec tady běží, ty vole? A tak ty běžíš jak při posranej, hošku. Oj. Lokomus? Jo, jasně. Ale levince trleho aktivuju. A dobré, vyzkoušíme, co to dělá, no. Vyzkoušíme, co to dělá. Golden gun! Golden gun! Aha, no, už to chápu. Oj. Aha, to je šikovné. Dobré, ještě jednou by to chtěl sejmout. Tak pojď, spicy move! Kurva, jsem minul. Ale spíš mi to pojebal ten Marko. Ale dobré, zkusím chytit klobouk. Mamo, yes! Mám klobouk, hůšku. Ale prostě ustřílíme to. To je bat. No, jdem. Takhle ho ustřílíme na hovna. Já se teďka doopravdy cítím jak mexický John Wick. O ne, ulítl mi klobouk. Ne, můj klobouk. Ty parchanti. Dobré, já si nějaký obstarám zpátky. Hej, dobré, tamhle ten má klobouk, toho zabíjet nebudu. Ne, on nemá klobouk, ježiši. A dobré, tak ho umlátíme. Ty hajzle, jsem ho vyžral. Legit mi ho cápek vyžral před ksichtem, ty vole. No, dítě, no. Jo, tak bych si dal hůšku, no. Ty víš jak na mě, Ty vole. Se řídí tak na nic tady to vozidlo. Ale já nevím, čím je ručka vůbec. Možná tady žádná ručka není. Prostě mě to neukázali prostě, jak se ručkuje. Ježiši Kriste. Dobré, jedem. Jdeme ujet. Hold on, Cruz. So just to recap, your crazy brother is on the loose somewhere out there where he's running about like a lunatic. And if that isn't bad enough, he's working for us. I know what you're saying, sir. But if you'll just let me finish the story. Just try and look past the details and see the big picture. Details? We're talking about endangering the lives of innocent people. Okay, amigo. What I'm gonna do now is go inside, take my enchilada hangover cure, and get my hair back into maximum padrísimo position. And what about presenting me to your boss? Oh, sí. I nearly forget. Okay, see. Of course I can call the jefecito and say a few nice words, but this won't be enough, gringo. You need to get yourself noticed. Ty pičo. Ty vole, dobré, kamaráde. Hodně jsme to získali z téhle mise, hrozně jsme toho potěžili.
Do prdele, počkej, co to je? Nice. Co to zavěrení, vole? Já myslím, že by to pro dnešek doopravdy stačilo, ale, tyba, beru hned. Uí. Tak. Pro dnešek by to podle mě stačilo, dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, můžete ho nahodit palec nahoru, pokud ne, dejte palec nahoru, pokud chcete víc tady toho kontentu, tak dejte odběr a já se s váma loučím a zatím zárek párek.